Tak, to nějakou k tomu. No a... Ale víš co, já asi budu kácet ty stromy nad náma a budu je vlastně házet dolů, to bude asi nejlepší podle mýho. Co? Jsem rád, že se na tom... Protože nám tady zůstanou komunity a mizej. Ještě jednou? A jedno. Já to jdu načrtnout. Už nestavte ty ješky, já je zruším. Kurně jsem se nějak tlek. On tady běhá. To už mám zase husinu, ne ty vole, chápeš? Kde? Zbějme. Bojím se toho právě. Zdravíčko, ahoj všem, ahoj, tak vás vítám u dalšího dílu. To je tady nebo u tebe dole? Já bych chtěl někdy zkusit, jak padá strom a Fred by třeba běžela na hlavičku. Chytej, kámo. Ty máš u sebe, dobrý, v pohodě. Tak fajti. Nenech se vyrušovat, jo? Já hořím, vole, mě dal, spálil ten idiot. Ten s těma tenisákama. Zdravíčko, ahoj. Jo, dneska je to čistě teda jenom ostavění, dneska to bude Minecraft. Žádná velká akce. Protože jsme si, no jasně. Ale... Já mám tady toho hořlavýho blbečka. Sorry, ten mě zapálil. On po mě hází. Jasný. Pětni. Tady mám bublýho frajera. Kam jsem frajera odnegroval? Ale utíkaj. Jsi u mě někde, nebo ne? Ne, já jsem v domečku u nás a berou mě. To bude potřeba tady pak opravit bednění, vole. Chcípni, ty! Bukvrdna! Ty vole, hážu ti ho dolů, jo? No dobře, tak nehážu. No já spadnu dolů si bukvou, já ho jdu spálit teda. A rovnou se umeju. Třeba bych si udělat jedno brnění aspoň, musím se umejt. Tak, upáhneme si kožu. Když tak do bedínky potom nahází nějaký kosy, ať to, já jdu zase nahoru teda, jo. Já jsem se tak musel. Vydrž, ono jí tady ještě hovada běhá, jo. Pojďme opravit ty palisády. Já jo, mám kladivo, protože tady udělám. Tak já si udělám taky kladivo. A já mám říčka, ty vole. Úplný bořek, kámo, úplný bořek. No, já se tak udělám kladivo. Tyhle, proč je to všechno tak pojebaný, ty vole, co jsi dělal? Jsem tady měl 3, ty vole. Ty vole, tady to rozmrdaný, jak kdyby si pozval Daisy Lee, ty vole. Dneska jsem zrovna zjistil, kdo to je Daisy Lee, ty vole. Co to je? To je jaká pornoherečka česká. Ale ona to bere jako nějak, jako úplně, jakože všechno rozmrdaný, mrdá kvůli prachům, jakože se to nebojí říct a tak dále. A... Takhle. Taká ostrá žena. No je 20 nebo kolik jí je, ty vole? Asi nejpozliš. Ale když jí to jebe, tak a jí to jebe. Tak. Když to funguje. Přesně. Ať vydělává, dokud to voní. Ty vole, já mám tady cecíky. Na mě čuměj. Čuměj na mě cecky. Kuk? Tak jsem takhle nechal, přesně. Jajzu. Pojď! Co teď zase děláš? Teď si já vždycky bouchnu do toho stromu a ona přiběhne, ne? Mám tu dva, ale pojďte mi pomoct někdo. Pojďte mi někdo pomoct? Jsme tady... Jako je dobrý ve dvou říct, pojďte mi někdo pomoct, je to super. Dobrý. Jo, rozumím. Ty vole, lehni si, vole. Já totiž tady ještě nejsme tak dokonalí, ty vole. Ale jako pecka, jako líbí se mi to. Ty krázo. Joj. Já možná na ně budu brát ten cepín, ty vole, ten možná lepší, jo. A co se dneska se bude stavět? Já ani nevím, Guláš má nějakou vizi stavitelskou. A zatím mi to nejde udělat. Já jsem dneska za toho dříče, který bude tady akorát bortit a... Ale kde bortíš? Nahoře nad náma. Rovně... Protože tady to je hafo. Rovně nebo kde? Tady nahoře? No nahoře, jak máš lanovku, vole, tak nahoře na té lanovce. Jo, nad lanovkou. No, nad lanovkou. To nechceš myslíš vážně, ty vole, přece ne. Jak to? Já to potom budu házet dolů a ty to budeš normálně to? To je pecka? Chápeš to? Když nemůže hora, tady když nemůže Mohamed k hoře, tak může Mike pro stromy. Já zkusím tady nějak vymyslet z téhle strany. Co tu mám rob? Ty klády potom můžeš spustit polaně dolů. A já je tam budu asi házet, jo, rozumím, ale já je tam asi budu házet, to bude asi nejrychlejší podle mýho. To je dobrý, ale Vagabund píše. Guli má cepín? To jsem tu asi na minulém Forestu nebyl. Jo, máme cepíny, no. Slyším nějaký zvuky? Ne, pojď, skvělý. Yes! Skvělá práce. Tak to musím vyzkoušet, no, počkej, tak to musím vyzkoušet, jestli po lanovce se můžou posílat i klády. Já si myslím, že ne. Nebo jo? Hon! No neke! No ty vole, teď mi málem rozbil palec. To si děláš prdel, tak to je to je jiný level, tak to se posílej. No tak to ne. No hele, jsem tady. Někdo mi tady běhá, ne. Teď nevím, jestli to Karel, Luďka nebo vole Aneška, ale něco mi tady dupalo. Dobrý, nebojím se. Nezastavil se. Pojď, jdu na to, jo? To je jiný level, ale potýplá, to je úplně jiný science fiction. To byla kire. Ty jsi to ne... Mami. To je super! Chci to stavit asi 2 dny, protože ji potřebuju, vole, tak... Ty vole, ale to je pecka! Jako efektní je to jak hovado. To je mega. To mě baví! Mega vtipný. Ale nahoře je Minimaus, můžeš ho to? Co je Minimaus? Co je Minimaus? Já jsem čekal, čemu zase tady... Jako je pravda lidi, vy nevíte, kdo je Minimaus. Minimaus se tak jmenuje Milan. Milane. Čau Minimausi. Ty vole, to je ale nejvíc Guláši. To je masakr, jak to se posíláš po těch dvojkách? Úplně, ty vole, to je úplně, bych se poblil. Krásný. Ty vole, to je fakt skvělý. Teď to vypadá, jak kdyby jsme byli velký těžaři. Jo, teďka to je jako těžební průmysl, jako hovado. Tak profi. Ahoj. Čau, Milane. Dobře, tady jsem potřeboval projet stanky. Jo, v pohodě, já to chápu. Taky to občas mám, že se jdu na kámoše. A vymlouvám se taky úplně v pohodě, hele, úplně v pohodě, jako bych mluvil s Bovanem. Tady máme ten svah tak debilní. Ale tohle je výborný, kdo vymyslel lanovku? Pojď si dolů, já. Si dolů. já. Si dolů. Ne, já tady je žafo, tady ještě je žafo. Já je. Tak počkej, tak já tam, tady mám poslední párkrát, tak to na to nahážu a pak půjdu pro minimauze. Tam mají bezpečnostní prvek, když se ta jedna dole sekne, tak ta druhá nespadne z toho lana. Perfekto. Vážně? No. Ty vole, tak to může přijít i bezpečák práce, kámo. Tak, to je krásný, krásný. A ty to normálně dole jako z toho sundáváš? No ne, ono to spadne na zem a to se beru potím. To je neskutečný těžební průmysl. Ale hochu, já jsem si tuhle lanovku udělal jak Remstone jdou. No. Dal jsem si ji na 2 stromy. Jo, jak jsem udělal takový to a dal jsem to na 2 stromy. No. Podejl jsem tu lanovku a ono mě to zahodilo asi 20 metrů vždycky za tu lanovku. Jo, jasně, jo. Dopadnout, jo. Hele, tak počkej, tak poslední 2 a jedu. Jedu! Nejvíc, hele, děkuju, tohle to je skvělý, to mě mega baví a tohle úplně mění prostě 21. století. Rozměry této hry. Ty vole! Dneska nic jinýho, nic přesně, jinýho. Dneska se staví, takže počkej, já ukládám. Cčkuju a jdu do prdele. Jo, ty si cčkoval a do prdele, dobře. Odejď do hlavní nabídky. Existuje nějaká šance, že by si jednou odstreamoval Subnatiku? A je tam i čeština. Nevím, Vagabunde, nevím. Každopádně, už jsme si říkali, nebo já jsem to tak Gulášovi říkal, že je pár ještě jako her, survival, že až dohrajeme Forest, na co se vrhnem, tak je nějaký teďka D něco 2 a já to potom počkej hostovat a pokračovat, načíst. A to si myslím, že by mohlo být taky. A tam už tam je to trošku něčem jiným, tam jsou teda taky nějaký jakože zombíci, musíš taky přežít a to. A teďka nějak je tady někdo, kdo z vás aktivně hraje Daisy? Prej tam úplně něco změnili, já jsem dneska koukal na nějaký videa. A může mi někdo popsat, jestli jako stojí za to Daisy? Jako Daisy by mě se jako zajímalo, mi se líbí ten nápad, ten koncept. Ale jako jestli... To se mi jako líbí. Tak, já se jdu umýt, zase smrdím, ty vole. No běž kácem, masky. No dík jo. Kdyby si byla na... Cože? Potřebuji nažrat. Vlastně navrhnul se. Jo, ale... Super, tak já jsem nažranej, paráda. Nějakou vodičku ještě. OK, já jdu kácet. Milanos? Ale ty pak řezi, když roštíte, tak tady nebudou nám tady překážet, vole. Jo. Milane, jsi tady nebo ne? Jo. Jo. Takže si pak roštípat. Tak pojď nahoru, promiň Guláši. Pojď nahoru a dneska jsi za ukáčko, jo? Dneska žádná manažerská pozice. Že oni na ty pařezy můžou vyskakovat a vole čumět. Kdeže jste? Jo, tam. Tak, s radostou chalani, těž to tak hrám, že spušťám, jasně. Ahoj Jakube, zdravíčko, nazdar Kubo, čau Kubo. Daisy je barádní hra, ale když umřeš, ztratíš všechno. Tak to není úplně pro nás. Myslím, že jako my jsme jako mistr umírání. Jakože my si se smrtkou už prostě tykáme, jako. Ona chodí pravidelně na kávu. Guláš už ví, jak to má ráda. To já už jsem s ní kámoš velký. Mila nepadá, jo? Na mě nebo odle? No to nevím, to zjistíme za malou chvíli. Ne, je to asi mezi. Skvělý. Jo. Jo, takže... Oh shit. To jsem asi posral. To nechceš vidět, co jsem tady vyrobil. Je Milane, já ti musím říct úplně super historku, ne? Kácím tady samozřejmě stromy, že jo. Mám tady dokonce frajerku, která jako mi ukazuje prsa. Guláš dole fajtí s nějakýma frajerama a říká, hele kluci, prosím, aby... nebo ne, jak se tak? Jo, pojďte mi někdo pomoct. My tady ve dvou, pojďte mi někdo pomoct. Počkej, ti hodím tu frajerku kozatou, ale ona ti pomůže. Ona ti odstříkne, pohno ti velmi než vymazat. Někam to padá. Dobrý. Já jsem se akorát doplnil staminu, takže pojďme. Někam to padá, jo? Ale ty jsi, myslím, v pohodě, na letadlo to padá. Tyva, tady jsou docela klády. Jo, tyvo, jako super. Ahoj, Maxime, ahoj. Čau, čau všichni. Nazdar, nazdar. Tomáši, já zdravím všechny, akorát prostě víš, jakože... Nebuď stahovačnej, nebuď stahovačnej. Oši, kdo nechal otevřeno? Říkal jsem Milanovi, zavři. Jenomže on asi jak se změnil z manažera, teda on ještě když vycházel byl manažer, až tady nahoře je ukáčko, takže za manažerem vždycky někdo zavírá, že jo. Ještě já mám vole tady v lineu. Dobrý. Co je? Vrátit ten s ním zpátky, jestli jsme to řekli. Opírám to. Dobrý, jo. Máme tady cápka, jo. Jakože venku? No, já ho zabiju. No. Ten je v pohodě, s ním jsem domluvený. S tím jsem domluvený. On přišel na brigošku, ale o tom neví. Tam nejde a neuškodí. Jo. Čau Josefe. Samko, ahoj. Vodko dneska nebude, Ahoj Majku, Daisy je dobrá hra, ale pokud tam nemáš dobrou zbraň, tak zombíka skoro nezabiješ. Aha. Ale může se to hrát jako nějak v kooperaci, někde jsem slyšel, že jakože se připojíte na jednu mapu, ale musíte se najít. A že ta mapa je jako mega velká prostě. Ahoj Vatsy. Má doma Černocha, ten zavírá za něj. Jo, to nevím, co má Milan doma. Skvěle, skvěle. Ty jste bez vás umím poradit, vole. Pojď, ještě jeden sek. Tak dobře, tak ještě jeden. Je to tam. Je tohle jako sušený? Vybrat. A sníst. Yes. Zase jsme plno. Super. Hele, kolik tam vůbec bude potřeba klát? Čau, odkař. Dobrý, nemusíš se mnou bavit, Guláši. Počkej, já se soustředím, stavím. No jasně, v pohodě, chápu. Hele Láďo, já vůbec nevím, co budeme stavět. To je, s tím přišel prostě Gulas, vizionář, bořek stavitel a řekl prostě, dneska je to Minecraft. To hlásili mi minule. A hlavně já dneska nemám tolik času, protože... takže žádná vyloženě akce, dneska jedem tak hodinku a půl, úplně max nejvíc, protože ráno stávám ve 2:30 a já se potřebuji trochu vychrápat. Ale už jsem posílal ty nějaký klády. Ne, zatím, už bys potřeboval? Jasně, už tady vole, čekáme jenom na klády. Tak jo, tak na to. Dobře, jdu dolů, takže se na mě dobít, jo. A se dám kluci na chvilku skovat do letadla, protože mě přivezli jídlo, jo. Tak já si musím domů ten barák a jsem spát. Jo, pozor, my dáme jídlo, ty vole. No, jsou věci, no. Jsou věci. Takže to tady odřu já s těma, ty vole, budu posílat. Ty vole, co to tam stavíš, ty vole? Prdele. A tohle potřebuji ještě 10. Jo. Jako tady je dřeva dost, ale jako... Já jsem fakt zvědavý, co tady vymyslíš za tu stavbu teda. Jako vypadá to honosně teda, jako ne, že ne? Dneska jsem měl lidi, tyjo, sraz, tyjo, byl jsem na kafíčku, no na kafíčku. A... Jo, dá se říct, že jo, prostě byli jsme ve Starbucksu na Andělu s divákem, s fanouškem, až z Havířova je, byl tady na nějakém školení, tak jsme se domluvili a moc příjemný pokecání byl. A zítra jdu na pivo s fanouškem který bydlí tady na Jižňáku, tak mi napsal na Facebook, jestli náhodou to, že z Jižňáku, jak říkám, hele jo, tak půjdeme na pivo, pokecáme. Čauky mňauky, to jsem já. To zní honosně, čauky mňauky. Ještě něco jsem viděl, nejlepší zbraň, Daisy. A nejlepší zbraň Daisy je podle mě sekera, protože zombíka dáš na pár ran. A někde jsem viděl, že frajer měl normálně jakože pistol, ale s tlumičem a dával to na jedničku do ksichtu, no. A hlavně, že a říkal jako, že je důležitý, jako, že nejsi slyšet. Guláš dělá garzonku nebo 3+1? A to vypadá jako hacienda, ty. To jsem udělal špatně. Tak to nějak vymysli. To už začíná být tmá docela. To se mi vůbec nelíbí. Samko Mísesky, ahoj. Já to pouštím moc rychle, ty vole. Slyšel jsem Freda, nejspíš? Já ho nevidím. Je, ty tam máš dva? Pojď, Milane, pojď. Ono je tma. Jdeš pryč, nebo jsi tady u mě? Kulaši, skočil ti tam frajer! On má skočil dolů, je u tebe! Asi ho dáme, ne? No, ježiš, on je tady. Vidím. Tak asi spadnul do vody, tak je ve vodě. Ale má je jumpnul. Tam umře. No, já už jsem si dolů, jo? No, tak paráda, tak já taky. Já vím, že v tom majku znělo takový, jakože pomůžeš? Jo, mu spadl. Ne, to jsem nechtěl. Spadnul se mnou dolů, jo? Jo, vidím, tady někde. Ale možná nemůže přes tu vodu. No, on je na vodě. A teď se tam utopí. Ne, tady. On to přeběh? No, teď pohoda, úplně nejvíc. Tam nepotřebuji ani chodit. Další vyběh z vody. A... Ahoj, Míšo. A... Já jsem myslel zbraň na blízko. Jo, jasně, dobrý. Jo, motorovka, pro motorovku a pro katanu půjdeme příště. Jinak mimochodem, tlumič v reále vůbec netlumí zvuk, jen záblesk. Jo, jasně. Co to je za Karlštejn tady, ty vole? jako... Ten normálně šel spát a probudil se z vizí, ty vole. Tohle nejvíc. Pak pochopíš. Rozbijte ty pařezy tady, když je najdete. Ty pařezy tady rozbíte, jo? Jo, oni překážejí. OK. Když se ti od nich zachyte a zasekává ta kárka, když ji vozíš. Navíc oni si na to můžou vlíz a skočit na tebe. Aha, tak tady jenom má buknutý pařez. A jako on je a není. Jo, některý může být, no. A možná bych šel chrápat, ne? Myslíš, že půjde chrápat? No, můžeme to vyzkoušet. Jdu se na to podívat, jestli půjde chrápat. Takže ta tma je docela nepříjemná. Jo, můžem chrápat. Ne, nemůžem, kousíček. No ale to je fakt jenom kousíček, to sem doběhneš a už můžem jít na chutě. Vyběhnu. Tvůj nápis SOS mě tady, Milane, trošku štve, možná ti ho trochu z Pacifiku a rozbiju. Jenom na OS třeba. Asi tě ho nechám vyrobit jinde. Milane, pojď k nám, aby to platilo. Jo, už má s tím. No ale tam ještě kousíček, že jo? Ty vole, opravujou, ty vole, to je nejvíc. Tak šup. Milane, řekni nám, co jsi objednal dobrýho. Neříkej to. Zetkuju. Já měl kuřecí, že nám udělala, jsem přišel dneska z fitka, nabombenej. Guláši. Milan nám chybí. Milan? Jo, jsem tady. Zetky se, Milane. Já se zetnu se. Yes, tak. Musím se nažrat. No. Máme vůbec nějaký žrádlo? Já tak lidé, ale je to, i to. Já se už šákuje. Prosím tě, dal jsem si pistáciový dort a nějaký těstoviny arabiáta. Pistáciový dort? No, já pistácie nemám rád, ale my experimentujeme teďka. S pistáciema zrovna. Já nemám rád pistácie, ale experimentujeme. Ne, jakože my jsme už jakoby měli všechny dezerty z tý... Jo, jasně, jasně. Takže... Když ti říct, jak se to rozbije. Ten můj název? No. To asi nejde, ne? No nejde, vole. Jožiši, kaudík. Už držím hubu. Už mi nic nevadí. Trochu to přiřejem. Dáme si kuřecí. Tak, trochu chlastu a jdem na to. Jo, nakládej, dobrý. O, zavři, jo, za sebou, prosím. Jo, ano, ano, teď jsem to slyšel, jo, ano. A ten zámeček a ječko. Jo, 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 já jsem... Jo, vysvětlil mu to, no, vysvětlil mu to, chlap. A rázně, protože jsem musel, tyhle, zvondat hůlu medu. Tak on taky sedí v práci na vysoké pozici, takže on ví, víš co? Já jsem na ní, ne, to se na tebe neřval. Tak si to dej se, pomluv se. Se ti držek hezky, ty bogo. Vůbec nevíš, jaká on být se vidět. Milan nepadá, a padá to možná směrem fakt na tebe. Jo. Ale jak uvidíš, že na tebe letí stín, je něco špatně. Voda, se tady něco zbudí. Je to moment, kdy soudruzi udělali. Čau Radoslave, ahoj. Dům zatím ne. Možná časem jako třeba něco to, ale zatím ne. Až bude motorovka, tak se udělá pořádný hau. A motorovkou to fakt jako jde. Vole, to je šup. A palivo do té motorovky, jak scháníš nebo? To jsou ty benzínový kanistry. Jo, jasně, jo. Můžeš mít u sebe 5 těch benzínových kanistrů. Jo. A ta motorovka vydrží tak na takových třeba 10, 12, 13 stromů. Jasně. Taky musíš natankovat. Jo. Slyším fréra někde. 2, 2, 2, 2. Jo. 3, 3, 3, 3. Jasně, super, 4. Gulaši? No? Milane, nechcípni, jo? No, to je pěkné. A tady je fakt hodně guláši, tady je fakt jako mega hodně. Pojď, dolů. Oni můžou z té skály, sjížděj. No to můžou sem, jakože. Nahoře potom taky musíme něco vymyslet teda. Zabil mě dole frajer, vole, já měl ruce kladivo, opravoval jsem ploty. No jo, to znám. Svíjte dolů a zase ho. Jsou tam dva. Tak jednoho jsem zabil. Sejďte dolů, Majku. Když jsem dole celou dobu, ty tady mlátím dole fréra, že jo? Oni přijeli dolů tři, že jo? Oni přijeli za váma. Jo, oni se padli dolů, já jsem dolů nesjížděl. Musíš sjet, aby právě... No já jsem sjel a on za mnou. No, on nesjel, on skočil. No skočil, no, ale tak jako šel za mnou, že jo, no tak. Byli jste je, nebo ne? Jo. Už opravuju. Musíte to sjíždět, no, tím jak sjedeš, tak jim jako ujedeš a oni neskočej. No tak teď skočil, já jsem mu ujel a on skočil. No já jsem možná, no takhle, já jsem určitě já jsem jako možná, jsem si jako to dovolil. Už není legrace, já potřebuji jídlo, jo. Tak si vem jaký. Je tam králík v tom, tak to můžeš králíka. Jsem teda taky prázdný, jo. Sušenky, já jsem si dal sušenku. Hlavně když se přejíš čerstvýho masa na sušeným nebo upečenýho, tak ti to dává životy. A? Jo. Ty dám vegetariánský jídlo, co tady mám v zásobě. Radoslave, jak to? Vychází komentovaný replaye. Teď naposledy jsme hráli s Gulášem předevčírem KV2. Jako je pravda, že vodko trošku upadlo, ale... Tak ono... Už to jen takových let, hoši. Takových let. Já vím, že jste tady jako na kanále hlavně kvůli tomu, ale... Nebojím, se to nějak zase vrátí. Ale že jich přiběhlo teďka fakt hodně, co? No, každý den jsme víc a víc naživu. Tak každý den bude přibíhat víc a víc. Jo, ty já jsem si říkal, co to je, ty za zombíka, on je to Milan. Milane, dobrý, já jenom kontroluju. Ale já si začnu nějaký posílat dolů zase, jo? Jo. Hunt určitě bude. Ale lidi, já jsem na tom, jako celou dobu v životě jsem si říkal, jak někdo může tvrdit, že nemá čas. Má čas. A fakt prostě čas není. A fakt ten čas prostě nemám. Já nechápu, kde mizí, ale prostě není najednou. Takže asi tak, a pak přijdeš večer a říkáš si, tak dáš vodko a pak ti napíše Guláš, hele, Forest. A tak radši si půjdu zahrát prostě s kamarádama něco, než sám mrskat prostě vodko, no. Navíc je kampaň, tady ostatní všichni pařej, někdo si kvůli tomu přihazuje šichty, aby mohl mít tank. Tím jako samozřejmě na nikoho nenarážím, že jo. 45, 75 minut potřebuji. Kolik? 75. To mě tady sere, tahle taková, abych ji potřeboval rozbít. Serou některé ty kameny, ty vole. Kdybychom tady neměli ty 3 kameny, byl bych šťastnější. A to je dekorace. To je designovka. Dneska jsem se v práci nudil a tak jsem si řekl, že si pustím nějaký seriál nebo něco. A teď koukám, jen tak jako na YouTube jsem projížděl a nejenom koukám a Vyšehrad. Tak jsem si pustil všechny díly Vyšehradu. Jako... Musím říct, že prostě fakt ty hlášky jsou peckózní, prostě. A prostě jako ten první díl prostě. Tak co jsem šel, Barcu? Ne, Barca to není, prcám Barcu. Reálek? A prcám Reálek. Pak musím říct, že to je peckem, fakt bavendo, no. A po tomhle tom, když frajer tam řekl prcám Barcu, tak přišla ženská a říká, 2 lísky bych prosila. A prcám 2 lísky. To jsem jí samozřejmě neřekl, jo, ale... A Radku nemáme. A nebudeme si plácat zatím jako dynamity. A hlavně nevím, co by nám to udělalo jako s ostatním. Víš, jak by to dopadlo? My bychom se chtěli zbavit 2 šutrů. A myslím, že to, co teďka všechno stavíme, by bylo v kopru. Chtěl by to najít kokpit letadla, tam je ta pistolka na světlice. Aha. Čau Lukáši, ahoj. Já si myslím, že ty kameny zničíš tím dynametem. Myslím, že ne. Ty fakt, tak to potom musíme vyzkoušet. Já si myslím, že i Guláši, že bychom je zničili. Tak je pořád jich spouděna. To tam je ta Klára, jak spadla ze zhora. Ty vole, tady. Tady je, ty vole. Tady jako Greenpeace by nebyli rádi. Nebo Greenpeace je jenom na zvířata. Jež. A co jsou ty na zeleň, ty vole? Čau Mateáši, ahoj. Jinak kdo nesleduje Instagram, chci jenom říct, že na Instagramu, já vám to řeknu jako předběžně, bude potom soutěž o bezdrátový sluchátka. Jedny jsem tam dneska ukazoval. A budeme tam potom za nedlouho vybírat. Tak kdo nesleduje Instagram, doporučuji. Co je s Milanem? Nic je nemluvka. Hlavně neumí česky, že Ukrajinec, že? On vždycky takhle je ukecanej. Jo. Já jsem se tě, Majko, ptal 3krát, jaký tank je kampaně, ty jsi mi neodpověděl. Ty jsi řekl něco, ty jsi nic nemluvil, ale... Takhle ignoruje. To mají kumí, to je. Já akorát tam slyším tvoji přítelkyni, ale tebe jsem vůbec neslyšel. Jeho přítelkyni jsem ještě ani nezaslech teda. Ty slyším celou dobu jeho přítelkyni? Ty ji neslyšíš? Ne, slyšíš se asi na jiný věci, no. Jo, a mě vynechává. Tak je to ženský hlas, že jo, no tak jako, ale... Doufám, že kouká žena? No jasně. Já tě potvrdí, že jsem si tě ptal 3krát. Tak počkej, takže ještě jednou. Hej, máš u sebe Freda, jo? Jo, zdechám. Jsem načatý. Co? Že? No teď moje žena taky říká, že Milanovi tam furt mluví přítelkyně. Takže Guláši, vole, neser, vole. Cílej, posílej. No ne, posílej, vole! Tady frajeři z Ugandy, vole, posílej. Hej, ten zpívon, co mi tady krásně. Tady běhají kolem mě, vole, ty tady slyším, jak tady umí. No, přesně. To si tady necháme takhle seklýho, ne? Ten je dobrý. Jo, ten je dobrý. Ale on zase zmizí, ale. Ale tak kde jsou nějaký dřeva? Ty jsi nic nenasekal, ty jo? Nějaká flákačka. Tak počkej, Milan má slovo. Takže Milane, tej se. Dobře, po čtvrté, jaký tank je v té kampani? Nevím. Tak. Aha. Ježíš, tam je teďka, tam je nějaká 121Bčko tam je. Počkej, 121B, lidi potom je pomoct, 121B, pak nějaký americký sráč, který jim dostal nějaký buffík, ale myslím, že i ta 121B, jako rozhodně tam není nic zajímavého, kvůli čemu bych obětoval zase 14 dní svýho života. Myslím, že by tam bylo, jediný pro co bys to mohl jezdit je, kdyby tam byla 907, ale ta tam určitě není. Tak doufám, že jsi s mojí odpovědí spokojen. Jo. Dobře. Jako popravdě jsem teďko sundal sluchátka a odešel jsem, ale... jo, v pohodě. On něco říkal Mike? Ne, celou dobu mluví jenom jeho přítelkyně. Majku, budeš někdy streamovat TVD? A to je co? Za zkratku. Tebe nevím, co, nevíte, co může být zkratka T2TVD? Twitch? Ne. Cože? Twitch asi nevím. Lejnu jsem viděl první díl a druhý, myslím. Jedna mě bavila. Jo, to je 95 E2, jo, to je ona, jasný. Hej, Ondra píše, ani nevím, že je kampaň. No, tak vidíš. Ondro, v pohodě. Já vlastně, kdyby se tady o tom kluci vlastně nebavili v klanu, tak bych taky věděl a měl bych něco jako ty, pičismus. The Walking... Ne, to mě nebaví, to mě nebaví. Jako seriál jsem viděl, myslím asi do 6. řady, do 7. teď nevím. Ty vole, Majku, ty jsi nedočkavej normálně. Už některý klády od vás padají dolů. Protože jich házím víc naraz, chápeš to? Jako dneska to musí být hrozně záživný, ještě jsme tak ukecaný. Respektive ještě, že Milan je tak ukecaný. Protože jako kdyby Milan dneska jako fakt, já ho nemůžu zastavit, Ferrera, ten musí mít namožený panty jako hovado. Já jsem taháký návštěvnosti, že jo? No jasně, kvůli tobě tady lidi chodí, že jo? Ale ještě 29 klát potřebuju dolů. Jasný, už jenom 27. No to jenom prozatím. Ale násobilku umím. A po dnešku i češinu, ty vezmu mladým. Takže 20% tak to. Hele, T21B, M60, T95, E6. Mám tucha, že je v kampani. Tak. Majku, je Forest i v krabicové verzi? Nevím. A popravdě řečeno, jediný, co já kupuju v krabicové verzi, je FIFA. Protože se mi prostě líbí. I když je pravda, že 18 jsem koupil digitálně. Takže... Jo, Fifu jedině, to je jediná, co mám. A GTAčko, který jsem konečně našel. A Guláš mi si boxidoval měsíc zpátky. A já mu potom najednou pošlu. Hele, mám GTAčko, tak super, ne, ty nainstalujeme na to. A on mi napíše, mě už to nebá. Ty vole. Nech to zoupetíš, co? Guláši, co mu to? Už je repliků. Ne, ještě se mi ani neozvali, jsem z toho úplně vyřízený. Vole, tak já nevím. Já mám vědět? Já ti snad počinkovám. Ty vole, nech to. Ale předělal jsem další věc za 15, jo, tak to víte. Co jsi tam předělal? Chápeš, on je takový ten frér na té stavbě, jak se mu říká, mistr? No, stavitel. No, prostě... Dělej, podej, poškrábej, vole, vyhůl. Já budu furt jako, teď jste tam jako velký tížer, já budu počítám, že budu potřebovat takový 600 kládoši. Prosím. Aha, počkej, napíšu do toho. To be continue, tak. Ty vole. Jsme na tý, ještě nejsme hotoví ani na té nejkratší straně, jo. Prosím tě, doufám, že jako ta tvoje myšlenka je k něčemu. Si kus. Dobře. Můžu mít tak dvakrát. Ty vole. Já už vidím, jak přiběhne ten první frér, ten mastodont a udělá na Guláši, jaký to bylo? To se asi může taky stát. No. A my tady kluci opálený, běhaví, ty vole, 55 korun na hodinu, ty vole. Se tak proběháš znova. Ty krásu. Milane, to je, vole, to je radost dělat. Jo, je to skvělý, hele, si s ním pokecáš, to je na tom to nejlepší prostě. Jo. Takže ty vole, super kémo. To je někdo maká hubou, někdo ruka. To je pravda, proto jsem tady na začátku říkal, jestli někdo zná Daisy Lee. Je blbý, když si uděláte, vole, kastrol na smůlu, vole, 200 kilometrů od baráku. ne, to je ten jediný strom, který není pokácený. Když se na to podívám, tak je plantáž a jeden jediný strom na smůlu. Jako to rovečku, ty vole, vysprintuju celou staminu na to, ty vole, bych tam doběh, vole. Ty vole, já normálně nesíhám, Milan, fakt těžební průmysl hadr, ty vole. Ty vole. Stej dlouhou v rypáku. Kdo tady je kůdo? 7. Jako to dneska nedostavíme, že jo? 7 a 25, 32 klát. OK lidi, výzva, tady můžou být 4 lidi, tak příště budeme potřebovat ještě jednoho dělnickou třídu, takže dolů do komentářů mi napište, kdo chcete s náma teda Forest a za kolik dáváte na hodinu a podle toho se rozhodneme potom, uděláme výběrový řízení. Přesně. Hele, vůbec se mě neptej, co se staví, nevím. Fakt to má v malíčku, to má Guláš. Já tady prostě s Milanem, s panem Ukeceným, děláme prostě jenom ukáčku. No. Bon a flash jede. Ale makej, Maťku, ty musíš se potkávat nahoře, už se stmívá, vole. No a ty vole. Jako nebylo dobrý tam přitáhnout ten vozejk? Ty už buď sícha. Proč? Tak on celou dobu nic neřekne a pak řekne takhle chytrou věc. No tak protože... 26 krát, pošlete 6 a sjeďte. Pošlete 6 a sjeďte. Dobře. Takže teď posílám 2, beru 2, Milane, ty vem taky 2 a frčíme. Jo. Ale jako, je s ním skvělá domluva. Milane? Ano, jo, jo. Zavři, ano, přines, ano. Tak. Ale teď to tam pofrčí, Guláši, jo, teď koukej. Hele. Dobře, tak nepofrčí, dobře, Milan to háže na mě. Nepřišel na kouzlo frčení do nohy. Já čekám, připravený, jak to tam bude sázet, a on to, mi to hodí pod nohy. Ale, jo, vy jste udělali. To vypadá to zajímavě, no, vypadá to zajímavě. Mám žízeň teda. To už můžeme využívat. Tady můžu srát. Ale já je nevidím, musíme tam pak udělat taky, pojďme chrápat, tak nerozbiju. Ty vole, nic nevidím? Jo. Jo, Ondro, jo. Dostanu, pojď. Já se nám tady skočím do vody. Ale nemá, Traxi. To ještě chvilku. Tak počkej, než se toto, tak já se dojdu rychle vyčůrat a propití. S tím čůrání dobrý nápad. Já moc nechoď k tomu, ať tě neprudíš. Tak já nevím, jak to chceš to. No tak já na něj prdím s tím plaváním. Cože? A vím, a víš co, takový spánek. Jdeme spát? No, tak jsem tu. Je zádnicečko, já jsem si neudělal to pití, do prčic. Stream židle. Tak. Že jste streamovala? No jo, tak já jsem si byl vyčůrat. Jak dlouho budeme ještě streamovat? Já bych tak kolem 9:30 skončíme. Až 10. 9:30, kolem 9:30. Já potřebuji spát, já budu hotový, já se potřebuji vykoupat. Cože? No tak jsem zase to, že jo, no koupu, ale tak jako... Ale guláši, my jak půjdeme sekat, tak by bylo dobrý, aby si nalovil nějaký fréry. Na co? No třeba na žrádlo, že jo? Jako jídlo nějaký nalovit. Aha. Tak vy když tam nahoře lítáte, tak tam máte hromadu zvířat, ne? No, jako mám, ale... Ty jsem dal nějaký žrádlo? Jsem měl jednoho králíka, který jsem si tady ulovil, takže... Já na to bez zase jak vegetarián, vole, bych se nažil jak vegetarián. Tak mu musí být ve formě, chápeš to? Přesně tak, ty vole, příští týden mám soutěž, že jo? Rýsuju. Jo, takhle. Já jsem zapomněl ještě odvodnit, protože to funguje. Tak hoši, potřebujeme... No, jídlo. 18... Nebo 19. Jo. Židle je od Sandbergu. Super. Dobře, tak jo. Tak já zkusím projít. No, nebudu si plásit staminu, zbytečně. Ty povůle tady nazbírá. Ale mám vzít ten vozejk? Nechám to na tobě. No počkej, je nám k něčemu? Já nevím. Říkám, nechám to na tobě. Ne, to je vám k ničemu, že jo? Museli bys toho naložit, přivíz si to k té lanovce a pak to rychle posílat dolů. No. A když to hodím dolů plný. No jo. Tak se ten vozejk rozseká. Jo. Jo, rozseká se. Jo. Co je nejhorší, mě tady lítají jenom ptáci. No. Takže si dáváš moravský vrabce. A ty nemůžu sušit, že jo? To nemůžeš, no, ale... A jdu káce teda. Vidím fréra, jo? Tamhle běhá za letadlem. Jo. Milouši, a o víkendu asi bude nějaký určitě stream. Určitě bude vodko. Asi se tady na mě dobývá frér. Lehce si pohrávám s myšlenkou Chatty s fans. Takže uvidíme. Zahrál by si se mnou. No jasně. Já se Michael fans, já odebírám. Že mezi prvníma, že jo? Na všech platformách to přijde. Jo, taky to si jim, že jo. To stolkuju tě všude, to je pravda. Ty vole, to bylo těsné. Ale jdou tam na vás 3 frajeři, zprava. Super. Jo, ne, vysílačkou. Nemluv na mě to vysílačkou. Nemluv na mě to vysílačkou. No, protože to je hrozný. Já vím. Tak víš, to zkouší iOS 12, jo, takže. Tak. Jsi ani nevšiml, že jsem tady uklidil, ty vole. No to jsem si nevšiml, ty jo. Ale hele, 3 kočičky přicházejí. Jsi mi hlásil s vámi, prostě ho před hodinou. To fér. Kde jsou? Ano. A oni jsou jenom na průzkumu. Oni se bojí. Já dohodím pro otec. Jo, Han bude určitě. To, to skočilo ze stromu. Tak na něj děj bubu, já sbírám ty. A bubu, si lehnu radši. Jasný, vidíš se cíky a hned by si zlehal, ty vole. Je mi to jasný. Hned jsem pokorný. Jo, přesně. Ale mám. Mně přijde, že se rozložujou, ale... Já vím, jo. Čau Míro, ahoj. Zprá to vypadá krutě, jak je ruky pády, tak to. Je 5. Hele, já fakt nevím. Hele, Guláši, tak můžeš nám tady oficiálně říct, co stavíš? Na co jsi dostal dotace? To vidíš, vole, ne? Potom budeme běhat a můžeme si hlídat palisády ze zhora. No hele, ale jako bu Milanovo, jako zatím je takový, jako že jsou blíž a blíž, ty vole. No právě, taká je láka. Hele, vidíš to, vidíš to? Tak. Ne, jsem zatnul bicák, tak utekli, že? No jasně, to je ta tvoje rýsovačka blinková, ty vole. Já si jemu kládu, jo, ty vole. On tam do sebe šňupe BCAčka, takže... Já jsem tam podázal všechny ty sklády zatím. Záznam bude. Tak co, už? A jo. Čau, holka. Ty velkou nakládačku mi dala frérka. Jebete, anebo děláte práci? No. Ty vole, co je? Tyhle, ty jsou v rauši. Jo. Ne, podráze sjeď, jo? A my se nenataháš. Jo, jasně. Ty vole. Když si vezmeš ten voštěp, bude ti to po ní líp. Já ho ještě nevím. A já ji ujebu. A hodí dolů, normálně ji hodí srazu a ji spálím na kosti. Jo. No, pojď se k někdo ke mně. No, to už doletí. Tak nevím, hele. Tak nevím. Trochu lepí, prérka. Vole. Stačí ti to? Jsi se brzdila o ty kozy stopro? No jo, tak měla větší, že jo, tak jako. Navíc krvácela, že jo, bez vložky, no tak ono to zaschne ta krev, že jo. Jardo, jako musím říct, ale tady, přibíhají další, jo. Jako baví mě to, určitě mě to baví. Jako mě to takhle, nebaví mě to samotného, ale tím, že to můžeme hrát v kooperaci, až je to by jakoby příběhovka, tak proto mě to jako mega baví. Ale sám bych to asi jako nerozjel, to určitě ne. Ale tím, že to hraješ prostě s kamarádama, s míň a víc ukecaným, tak je to v pohodě potom. Guláši, to bylo na tebe. Ne, tak úplně ne. Ne? Myslíš, že ne? Já myslím, že jsem úplně nejist. Myslím, že ho doděláš, ne? Ty vole, já jich chci kidnout. No. Ona žila? No. Jo, ona žila, ale já kidnul ten pařez, že jo, furt. Hele, a ji nemůžu poslat? To by byla za prdel. Ne, nemůžu. A to je škoda. Tak hážu další. Yes, máš jí dám guláši. Ty vole, já nevyskočím. Já jsem byla ryba. No proto. Zahrajte na vodku ještě někdy to vaše trolení, například na dinga s papírem. A ty si pamatuješ, když jsme dělali takové to, že třeba kdo dojede do jejich báze prdelí s Impadebéčkem? Pamatuješ si tu guláši? No. To bylo dobrý. Člověk si vždycky pamatuju. No, mi spadl vody borec. Cože? To jsem tě nerozuměl? Mi spadl do vody. To je to obět moje. Jo. No ale je pravda, že potřebuji nějaký maso, určitě potřebuju, takže beru voštěp a jdu na Karla tady. Jako žádnej Carlos tady? Tyhle, to je fakt žádný Carlos. Ty vidíš, nepotřebuji Carlose. Milius. Jardo to asi ne, hlavně to neznám. A svině, no ty palec. Ahoj Majku, jsem 50letý chlupatý chlap s pupkem. Mám manželku a 2 děti. Je normální, že se mi o tobě celou noc dálo? No. Hele, jsou různý sny. Jako taky se mi zdají kolikrát. Taky se mi kolikrát zdají zajímavé věci. Ještě od těch 50, ona vyskočila nahoru na ty 50, ta bestie. Ale hele, záleží co se ti zdá. Ona to zbourala? To si dělá prděl. Prosím. Ona to zbourala. Ona je to fakt jako asi neba, vole. Počkej, co zbourala? A celou tu půlku? Guláši. Ale co tam dělá? A jak to může zbourat? Já nevím. Ty jsi to dal přes totiž, že on? Nedal. Ty vole, ale boři jednu za druhou, veď. To si děláš prdel, ty to vidím. Patý základ. Počkej, tady jdeme dolů, ne? Půl lesa v prdeli, za náma je frér. No. Ty vole. Ty vole, půl lesa v prdeli. Ale já to nechápu, je to za palisádama, nechápu, jak to můžu rozbít. A tak třeba to chtělo... Žádná konstrukční chyba. Ty vole, to jsem mi dostal, já musím. Čau. No pojďte dolů. Ty vole, já dostal nákup. Ty vole, Guli. Tam musel kousek koukat. A ta textura to právě proto. Ani hovno právě. No. Vítejte v seriálu Jak se staví sen, ty vole. To mi posel. Máme zase co dělat, vole. No tak, ty vole. Můžeme tady postavit tohle, tam můžeme dát ty klády a nezmizej. Já se potřebuji nažrat asi úplně to. Ty vole, to musíme vymyslet jinak. Dával jsem si pozor, aby to právě nevyčuhovalo. Mhm. Žubu. Já držím hubu, já jsem nic neřekl, Guláši. No, tak dobrý, hodina v píči, aha. A tak hele, takže jsem už lepší promrdaný čas jako. No. Píči se k vám vědět, že to rozmrdá. Ale říkám něco, Gulášku, já jsem úplně ready. Jak to se stává, takovýhle věci? Jo. Já se tady hačnu. Doplním si staminu. Zkontroluji Instagram, kdyby náhodou. Ty vole, všechno v píči, ty vole. Všechno najedná, jedna odolala. Oni tam jsou 3 borci, jo. Nachystaný. Tadap, tadadap, tap, tap. Tadadadadadap, tadadadadadap, tadadadadadap. No, tak. Já hořím! Ne, tady by to dostat, pojď. Já jsem takový jovene. Ečky mi do toho narvit. S Ečkem, Rkem, Ečkem. Ečkem. Teď tu druhou. Už tam asi neměl. Nevadí, já už si to dělám. Dík. Jo. Zachránil jsem nějaký větve, ale... Ty bo, moc se to teda nezvedlo, ty bo. No zdraví se lehce jako zvyšuje, ale... No. Tak jinak. No, Dobrou noc, lidi. Teď nepochopím, co tady postavím. No, teď už na tebe jebu, když zhruba za 15 minut končíme. To je jako... Co s tebou mám dělat, ty hovado? Ty jsi udělal určitě to, jak já jsem tady postavil. Pamatuješ, že já jsem tady postavil tady ty? Jsi se poslíkal na tvůj názor. Drž hubu, vole, protože teď... Tvoje archeologie, teda... Archeologie ne. Ty krávo. Já se sem podívám tady, ty vole. No, je to skvělé. Je to pecka, fakt jako super, no. Ty vole... Hele, že to tady zbořili, si ještě jako říkám, OK, ale tamhle, kde jsou ty kolíky. Co to je? To si děl... Na tom bude střílna a budu ty zmrdy prostě kostit. Ale už nám to zase ničej, dole. Ty vole, podívej, co to postavil ten hovado, kolik to je? 74 klád, dobrý. Příště jsem já dole a ty chodíš nahoře, makáš jako šroub. Co tam dělá tady Lina? Skočíme na ní dolů? Cípni. Jdu opravovat. Ale už ani opravit, stačí ti to. Já taky ne. Ty vole, co si je? No, protože podle mýho to je jasně. To je podle mýho prostě textura. To je textura, která právě jako prosakuje skrz ty... Dobře. Jako pojď mi sem dát jedno dřív. Kdeže seš? Ty vole, ani takhle ne. Nejde prostě. A nebo právě tím, jak to není dostavěný, že tady třeba ještě chybí něco. Ne, to jsou schody, které jsou no, ale třeba, no já si myslím, že no, nezávislí. Máme tady někde nějaký dva ty? Já jsem tak nesnáru dvě prkna, dvě polena. Já si jdu asi přečíst, co nám píšou. Tady taky píše Ondřej, jestli se to náhodou nedotýkalo aspoň těch palisá. A právě... Asi jo. Tak to možná bude právě tím, no. Takže dál od těch palisá, jo, třeba půl metru. Mám tady nechat tohle? Co? Tohle to zrůdnost. Tohle ne, dej to akorát dál od těch palisát, no. To je mega zrůdnost, ty vole. Musím postavit to ještě jednou. Ale Marek tady píše zajímavou věc, si to načtete znova a je to. Což je jako teoreticky pravda, že bychom to vlastně nemuseli tohle ukládat. A pak až začneme znova, tak si to načteme od toho a budeme... Nebudeme chytři, protože ono to sice bude... Kde to máme uložený? Už jako, že jsi začal stavět, nebo ne? Každý ráno, když jsme to měli dávno postavený, každý ráno ukládáme, že? No, tak to asi nebude mít vliv. A nebo udělat ty osny jako o něco dál, aby jako se nedostali úplně k tý... No, já je dám kousek dál. Ty vole. Ahoj Miroslave, ahoj. Jo, máš pravdu, bych si mohl dát ty like. Je. Mohl by mě někdo prosím zvednout? Je někde vysypaný na pláži. Ty vole. No. Hele, já si myslím, že až se setmí, tak ukončíme to pro dnešek. Guláš nám ukázal, jak je mohutný stavitel, za což ho obdivuju. Ty vole. Tam se dělat dvě ryby na sušáku, víš ty hajzle. Jo ty bukva. Jediný negr v týmu a krade ty vole. Já si žiju pod mí tady. Sám, že rybičky tam se nedal. Ne, jako rybičku jsem si dal, ne, že ne? Já nevběhnem na ně, nepobijem je. To je pravda, ty už jde o hovno, beru si oštěp. A jdem je rozjebat. Kde jsou? Ahoj Tomáši. Super stream, tak to jsem rád. Prosím, hele. Za každou kládu like, hele, jeden like, jedna kláda. Pro Guláše. Ty vole, protože těch klád bylo jako mega. Takže pojďte takovou výzvu. Jeden like, jedna... Já už jsem tady dofajtil, no. Tady byl jeden takový jako steklina. Jo, zabil, tak on se vysmíval nějaký architektuře nebo co? Tady nepostavil vůbec nic, ty vole. Zavřu ty vrata a nám to naheslo, ty kokot. Jo, ty to naheslo, rozumím. Jo. Pod skálou dám bodáky a do vody pustím pirani, ty vole, ty kokot. A pojď. Ahoj, Vendajku. Jako betně trefit tyčku. Ten boj, ty vole, to je možná trénink, ty vole, na to. Zahesluj to, dělej, zahesluj to. Zase byla sranda, no, tak o toho tady jsme, aby ta prdel byla, no. OK. Jako hoši, já jsem tady máchal tím. No. Jde domů. Tak počkej, já se tady podívám na Instač. A nevidím ani hovno, tady. To je dobře, to je dobře. Tak, Instač je tam. Dobroš lidičky, já si myslím, že pro dnešek stačí. Samozřejmě děkujeme Gulášovi za kvalitní stavu. Kvalitní stavu pro Guláše! Ach jo. Myslím, že nemá ani smysl spát, prostě to lívnem, ani to ukládat nebudu. Milan, prosím, hlavně to neukládej. Já si to uložím. Ulož si to, ty buzerante! Tak, a teď vám ukážu, jak tady přestanou ty dva lítat po podvorku. Já můžu. Já jsem nechal zabitýho toho, vole. Tak a prosím, ještě než odejdete, tak mi napište, jak chcete, aby se ten stream jmenoval, protože... To musím nějak pojmenovat. Tohle musím pojmenovat. Prosím, nějaký originální název. Já si to přečtu. Tam z toho tolik nebylo. Ne, v pohodě. Hodinu tady jsi jak nigger, ty vole. A vy prostě ty vole. Víš, se mi to připomíná. Viděli jste sám doma? Jak to? To je pevný jak skála, ty vole. Úplně vidím toho Márva, ty vole. Nedám ti prostor, nedám ti prostor. Pobav se s tím tady tím... Já jsem akorát neviděl ty teplou nevole, že to rozboří, když bude za palisádama. Já v pohodě, díky, já chápu, ty nemáš nahraný 8 hodin v práci každý den, ty vole. Není problém, já příští kolo s Milanem sekáme dřevo. Rozvinout celou svoji, vole, jakoby fantazii. Tak. Zvědavej, co tam vymyslíš, ty krávo. Takže... Já děkuju Gulášku, že jsi se dostavil. Děkuju Milanovi, že přišel. Nemusíš odpovídat, chápu, že tvoje pusa je unavená za dnešek. Vám děkuju, že jste došli a hele, jeden like, jedno dřevo pro Guláše. Mějte se hezky a napište mi teda, já si to ještě dodatečně přečtu, jak bych měl pojmenovat. Jo, dej mi dislike. Mějte se, čus.